Dobrý den, dámy a pánové. Je mou milou povinností provést vás novým vydáním zpráv regionu. Tentokrát také uvidíte. Obyvatelé Ústí nad Orlicí mohou podávat náměty na úpravu parku ve Velkrově údolí. Projekt Letohradského domu kultury vstupuje do další fáze. Budova Lanškrounské základní školy pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami projde rekonstrukcí. Přednedávnem město Ústí nad Orlicí vyzvalo své obyvatele, aby prostřednictvím vlastních představ či návrhů pomohli modernizovat park ve Volkrově údolí. Nápady je možné posílat až do konce června. V parku v rámci běžné údržby nedávno proběhla také oprava altánů. Obnovy se dočká i cestička k ním. Orlicko-ústecká radnice se nakonec ve věci revitalizace parku ve Volkrově údolí rozhodla obrátit na obyvatele města, jelikož právě jimi je toto místo využíváno nejčastěji. Během procházek ho navštěvují rodiče s dětmi nebo mateřské školy. A z tohoto důvodu samozřejmě by bylo vhodné, aby i sama veřejnost si řekla, co by tady chtěli mít. Obyvatelé tak mohou navrhovat nejen nové herní prvky či obměnu nebo zvýšení počtu laviček. Ve hře je i možnost zavedení elektrické zásuvky nebo zřízení městského kryloviště. Je to i o běžné údržbě, jestli se park má víc sekat nebo méně, například ho nechat víc přírodně, takže doopravdy téma je volné. Náměty je možné podávat do konce června pomocí e-mailové adresy, osobně na podatelům městského úřadu nebo prostřednictvím sociálních sítí. Poté zasedne pracovní skupina, která návrhy posoudí. Následovat by mělo veřejné projednání. My v letošním roce máme vlastně vyčleněnou částku 2 miliony korun a samozřejmě uvidíme, jak se to následně bude vyvíjet a jaký požadavky od občanů budou. S vlastní realizací se zatím počítá na přelomu tohoto a následujícího roku. V posledních dnech v rámci běžné údržby proběhla oprava dvou altánů nacházejících se v horní části parku. Ta spočívala ve výměně střešní krytiny, obnovení nátěru či předláždění zámkové dlažby. Nejdříve se ale začalo s jejich důkladným očištěním. Renovací projde i propojovací cesta k ním. Její délka je zhruba 120 metrů. Ta oprava komunikace nebo této cestičky bude spočívat v tom, že bude odvodněna a bude zhutněna štěrkovou drtí. Cestička bude také zvětšena. Celkové náklady vychází přibližně na 400 tisíc a vše je financováno z rozpočtu města. Po znovu oživení a navazujících úpravách by se z parku ve Velkrově údolí mohlo stát moderní místo vhodné pro odpočinek či sportovní vyžití obyvatel města. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Máte nápad, jak sobě i ostatním zpříjemnit život v Lanškrouně? Pokud ano, můžete svůj návrh přihlásit do třetího ročníku participativního rozpočtu. Jestliže vyhoví pravidlům a uspěje v hlasování veřejnosti, může se už v příštím roce dočkat realizace. Město Lanškroun vyzývá své obyvatele, aby se zapojili do třetího pokračování participativního rozpočtu. Ten funguje tak, že lidé navrhují, co v místě jejich bydliště zlepšit. V rámci prvního ročníku bylo zrealizováno 7 projektů, například rekonstrukce autobusové zastávky nebo úprava chodníků v ulici Marie Majerové a další. Předchozí ročníky participativního rozpočtu hodnotím velice pozitivně. Stoupá nám i zájem veřejnosti o zapojení se do tohoto projektu. Ne každý se ovšem chce angažovat. Někoho něco podobného vůbec neláká. Jiný je možná spokojen s aktuálním stavem věcí. To jsou věci, které nepoužívám, nevyužívám, takže to nebylo mě. Já už jako dožívám, tak mě už je to úplně. Zlepšit se dá vždycky dost. Otázkou je, kolik lidí ví o tom, že mohou něco navrhnout. Nedala jsem návrh, aby se tady něco vylepšilo asi tak. Obyvatelé starší 15 let mají možnost navrhnout své záměry do konce července. Finanční limit pro jeden projekt je 800 tisíc korun. Z městského rozpočtu bude k dispozici celkem 1 milion korun. Za část toho v uvozovkách loňského zatím proběhla výsadba stromů podél polní cesty. A třeba to nebude naposledy. Lanškrouně jako takovým by se mně líbilo, kdyby tady přibylo trošku víc zeleně. Upravila bych hlavně chodníky teda. Tam, a to budou teď snad upravovat, teď co se dělá ta nová poliklinika a to, tak ten chodník je teda hrozný. Teď mě zrovna nic nenapadá, jo? No možná víc stromů, jo,
to je pravda. Letos navržené projekty budou zhodnoceny v srpnu a září a případně se stanou následovníky opravy schodiště poblíž zámecké zahrady a kašny na náměstí Jana Marka Marků. Návrhy, které vyhoví pravidlům participativního rozpočtu, budou prezentovány v říjnu a v první polovině listopadu o nich bude veřejnost rozhodovat. V souvislosti s hlasováním došlo k úpravě hodnoty bodování. Jedná se o záporný hlas, ten nemá minus jeden bod, ale má minus půl bodu. To je z toho důvodu, aby to bylo motivační, aby některé projekty se nedostávaly do záporných čísel. Vítězné návrhy třetího ročníku se realizace dočkají v roce 2022. V nedávném referendu dali obyvatelé města Letohrad zelenou rekonstrukci Domu kultury. Co tento kulturní stánek čeká v nejbližším období a jak by mohl vypadat po přestavbě? Dívejte se dál a vše se dozvíte. Rekonstrukce Domu kultury v Letohradu nabývá čím dál tím více reálnějších rozměrů. Je realizační projektová dokumentace hotová, máme stavební povolení. Tento kulturní stánek tak dozná v nejbližších letech obměny. Přestavba se dotkne i divadelního sálu, který je považován za nejcennější část objektu. Kapacita sálu v přízemí je 247 osob plus 4 je mobilní a na balkon se vejde dalších 91 osob. Do nově zrekonstruovaného Domu kultury by měla přesídlit místní základní umělecká škola. Součástí projektu je také přístavba hudebního sálu, který bude zejména pro zušku, ale bude též využitelný i na nějaký jiný akce menšího charakteru, bude to asi prosto míst pro 100 diváků. Ten by měl být slavní budovou propojen krčkem. Dá se tam suchou nohou projít z jednoho prostoru do druhého. A i tento sál, malý komorní, se dá využít i pro provoz Domu kultury jako takového. Ve druhém nadzemním podlaží by měl vzniknout taneční sál. Projekt počítá s možností ho rozdělit až na tři menší příčkou. V prvním nadzemním podlaží je v plánu velké foaje. Na něho by měl navazovat bar. K využití budou také prostory před Domem kultury, kde by podstatná část vstupu byla zastřešena. Předpokládané náklady jsou kolem těch 200 milionů, asi 185 milionů máme z úvěru. Předpokládáme, že se nám podaří získat minimálně 10 milionů z dotací na zateplení. A uvidíme, co provede veřejná zakázka, jestli dojde k nějakému snížení ceny, ale ten rozdíl by tam pak už byl nepatrný. Dokumentaci pro realizaci stavby a stavební povolení vypracovala brněnská architektonická a projekční kancelář. Úvodní studii, která předurčila to, jak má tento kulturní stánek vypadat, si vzal za své jiný tým architektů. Autorem toho projektu je pan architekt Lukáš Svoboda se svými kolegy Markem Ječmenem, Petrem Křížem a Anetou Svobodovou. A my jsme do toho vlastně vstoupili. Zhruba v polovině května vypsalo město veřejnou zakázku na zhotovitele. Předpokládáme, že v červenci by mělo dojít k vyhodnocení a máme požadavek, aby se začalo stavět od září, ale to zásadní je, aby se stavělo do konce května 2023. Obměny by mělo doznat i veřejné prostranství kolem kulturáku. Letohraďané by se tak v těchto místech mohli dočkat nejen nových ploch pro parkování, ale také obnovy zeleně. Základní škola Lanškroun, náměstí Alojze Jiráska 140, kde se vzdělávají žáci se speciálními vzdělávacími potřebami, má tři budovy. Jedna z nich, konkrétně ta v ulici Olbrachtova, bude v dalších týdnech a měsících zrekonstruována. Školní rok zde skončí dříve. V Lanškrounské ulici Olbrachtova sídlí základní škola pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. Ty své má ale i dlouhá léta sloužící objekt. Jeho stav je neúplně vyhovující a proti největším neduhům nepomáhají poznámky ani jiná kázeňská opatření. Jsou zde plesnivé sklepy a v podstatě celou školou se nám line vlhkost a zápach plesnivých zdí. Zlepšení podmínek pro výuku v zařízení, které zřizuje Pardubický kraj, má přinést rekonstrukce. Konkrétně se jedná o sanaci spodní stavby, zateplení střechy obvodového pláště a instalaci speciálních parapetních vzduchotechnických jednotek s takzvanou rekuperací, díky nímž je možné zpětně získat teplo z odpadního vzduchu. Dalším z cílů uvedených úprav je úspora energií. Ošetřením suterénu se rovněž otevřou nové možnosti pro rozvoj školy. Získáme tím i prostory pro pedagogy, pro jejich nějaké zázemí a mám v plánu tam vybudovat i hernu,
jídelnu pro děti. Do budoucna by mohlo dojít také ke zhotovení přístavby ke stávající budově. Na tento záměr však bude třeba sehnat potřebné finance. Ani letošní omlazovací kůra totiž nebude zadarmo. Celkově by měla rekonstrukce vyjít na necelých 5 milionů korun včetně DPH. Projekt je spolufinancován z evropských fondů, konkrétně z operačního programu Životní prostředí. Stavební práce mají probíhat za provozu. Školní rok zde proto bude završen s předstihem, a to 23. června. Termín dokončení všech úkonů byl stanoven na 14. prosince letošního roku. Po dlouhé pauze způsobené pandemií Orlicko-Ústecká malá scéna znovu ožila divadelním uměním. První červnový víkend hostila krajskou postupovou přehlídku amatérského činoherního a hudebního divadla. Zúčastnilo se jí 5 souborů z různých koutů Česka. Letošní konání 7. Orlické masky bylo díky špatné epidemiologické situaci v ohrožení. Protože původní termín měl být v březnu, pak jsme to posunuli na květen a stále bylo zavřeno, takže poslední termín byl 4. a 5. června. Nakonec se přihlásilo 5 souborů, a to z Prahy, Olomouce, Nemošic, Opatovic nad Labem a Ústí nad Orlicí. O oficiální zahájení přehlídky se postaral starosta města Petr Hájek za účasti zástupce divadelního spolku Vicena a pořádající malé scény. Poté už pódium patřilo místním exveselákům. Ty na prkna malé scény přinesly kus irského venkova. Zaplněné hlediště si tak vychutnalo 90 minut dlouhý příběh o lásce a nenávisti dvou bratrů Colmana a Valena. Colman Connor je typický venkovský buran, kterému není nic svaté a opravdu nemá žádné morální zásady a jde mu jenom o to, aby vytočil svého bratra. Valen je takovej hodně jako lakomej a svýho bráchu sice má rád, ale hrozně rád ho zároveň provokuje a rád mu dává sežrat naprosto cokoliv, co ten jeho brácha udělá. Jak nám prozradili představitelé obou rolí, zkoušky inscenace byly náročné nejen textovým rozsahem, ale zejména fyzicky. Došlo k určitým zraněním, byla tady myslím nějaká sádra na noze nebo zablokované záda, občas obražené žebra, ale nic, co by se nedalo během týdne dvou vyležet. A tak není divu, že o pranice nebyla nouze a facky doslova létaly vzduchem. Přesně tak, a ty se jasky vem a ulož ty svý podobaný prasečí pancety. Buzíku jeden. Hej, vy dva. Vy dva. Co je? Prostě ten krk, ty. Služedli. To se právě zabil. Režie scény a kostýmu se ujala sama pořadatelka Orlické masky Lenka Janišová. Nám ten příběh připadá velmi současný a proto jsme vlastně se do něho pustili. Po tomto, jako i po každém jiném představení, následoval rozborový seminář. O výsledcích nakonec rozhodla tříčlenná porota. Eva Spoustová, učitelka DAMU, Vladimír Fekar, dramaturg Zlína a Saša Gregar, pedagog, režisér a takový guru amatérského divadla. Právě Alexander Gregar pracovně strávil v Ústí nad Orlicí několik let. Se těším vždycky na ty představení, protože zase to jsou taky kamarádi, kteří tady hrajou, který znám. Porotci nakonec na celostátní přehlídku amatérského činoherního a hudebního divadla Divadelní piknik v Volině doporučili inscenaci místního divadelního souboru Exveseláci Osiřelý západ. Současně všichni 4 herci, Jan Pražák, Jiří Procházka, Jakub Musil a Eva Stejskalová, získali čestná uznání za své herecké výkony a Lenka Janišová za režii. Čestné uznání za herecký výkon si odnesl také Jindřich Jabornický v představení Čas pro život a Adam Suchánek v inscenaci Morena. Ceny byly udělány Aleši Dvořákovi za herecký výkon v představení Audience, Vítu Zborníkovi za koncepci inscenace Morena a divadelnímu souboru Na balkoně za kolektivní výpověď ve stejnomenné inscenaci. Věřili byste tomu, že je možné za 5 minut spořádat 38 kusů tatranek nebo 14 kusů jitrnic, případně bezmála 30 kusů šišek s mákem? Maxi Jedlík Jaroslav Němec něco takového dokázal. A to není všechno. Před několika dny se v Lanškrouně pokusil vylepšit si své osobní maximum v pojídání párků. Náměstí Jana Marka Marků v Lanškrouně bylo dějištěm pokusu o stanovení rekordu. Tento záměr měl Jaroslav Němec, který se rozhodl, že během 5 minut sní co možná nejvíce párků. Připravit, pozor, teď. Vyučený kuchař původem z Bystrého v Pardubickém kraji chtěl vylepšit své osobní maximum, což se mu nakonec povedlo. Před 3 týdnama jsem zkoušel pojídání párků a tyhle sty ještě navíc byly o malinko větší. A teď se mi teda podařilo sníst 47
a minulé 35, takže si myslím, že za 5 minut, že je to dobrý výkon. Ačkoliv Jaroslav Němec dokáže, jak se říká, na posezení spořádat takovéto porce jídla, na jeho váze to není znát. Ohledně ty postavy, to je spíš asi jako genetický, bych řekl. A za druhý, já jsem teďka docela začal jíst i jako zdravě, protože už jsem začínal trošku přibírat a vadilo mě to. Příště má muž, kterému se přezdívá Maxi Jedlík, v plánu pokořit rekord v pojídání zmrzliny. Tak už to vypadá, že je na čase vyhledat všední kulitní oblečení a začít se schánět po opalovacím krému. Bude tomu tak i nadále? Napoví předpověď počasí. Nic netrvá věčně, což platí i pro toto vydání našich zpráv. Ty budoucí pro vás připravíme na úterý. Děkujeme za pozornost a naschledanou.